Ahoj kamarádi, v sobotu jsme se zúčastnili s Tomem poprvé Lahofer Cupu. Nevěděli jsme vůbec, co od toho máme čekat, ale za oba můžu říct, že jsme byli příjemně překvapeni. Chtěli jsme jít prvně tu delší trasu, ale nakonec jsme si řekli, že přece jenom asi bude dobrý na začátek si dát tu lehčí a podle mě jsme dobře udělali. Jeli jsme vlastně tu 30-kilometrovou a typovali jsme, že to bude něco podobného náročnostně jako z novín, ale k mýmu osobnímu názoru mně se tohle jelo mnohem, mnohem lépe než třeba z novín a hlavně proto, že to nebyla tak obrovská masová akce a pořadatelsky mi přišlo, že to bylo zvládnutý o něco líp než třeba z novín, ale hlavně tam nebylo prostě takové množství lidí, co je třeba na Znovínu. Tu 30-kilometrovou trasu jelo, já nevím, okolo 100-200 lidí. Teď nevím, nedíval jsem se ještě ani na výsledky. Ale za mě teda musím říct, že jako super a velký dík pořadatelům a určitě se zúčastníme i příště. Teď se mrkneme na pár záběrů z tratě. Takže dámy a pánové, v tuhle chvíličku jsme odstartovali na 29 km na 10. ročníku. Aby se nehnal, teď se to zastaví. Bylo to docela náročný, hnedka ze začátku byl superový výjezd do kopce, kde jsme se teda prvně trošku zašpuntovali, ale dalo se to, ono se to postupně rozjelo. Zase pořád menší špunt, vlastně než když to srovnám třeba se Znovínem, kde 10 minut čekáte, než odjede těch x set lidí před váma. A co teda ještě musím opravdu pochválit, takže většina trasy byla lesem, takže na to, že byl obrovský hic, se to dalo projet naprosto, naprosto skvěle a nevedlo to vlastně jenom skrz rozpálené cesty. Většina opravdu šla lesem, na nejvejš nějaká polní cesta, ale to nebylo tak strašný. Pak vlastně bylo jediná asfaltka, šla kolem Zurštejnu, ale to je zase taky v lese, takže za mě naprostá spokojenost. Tak, tady jsme viděli pár záběrů z trati a teď vám můžu prozradit, proč jsme to celé vyhráli. Takže úplně první bylo to, že vlastně jdeme fair play a když jdeme fair play, tak prostě pomůžeme každému, že jo. Takže hnedka na začátku se nám naskytla příležitost, kdy chlapec přiřazoval do kopce a zase si řetěl spod přiřazovačku, takže proč bychom mu nepomohli. Zkaz pro chlapce, kámo, doufám, že jsi to jel hodně, hodně před náma a že jsi to vyhrál. Ten stres, hele chlapče, je to jenom závod a to se prostě stává a to, že ti pomůžem, jsme rádi, že jsme ti pomohli a že jsi nemusel odjet hnedka zpátky, takže tímto tě zdravíme a ahoj. Další obrovský úspěch bylo to, že i po tomhle, co teď vidíte, po tomhle k neskutečným crashi, který tomu předvedl, se zeskládal a ač nás teda přidalo asi 3/4 závodníků, tak se dal dokupy a velký respekt, zvládli jsme to na to, že padl přes řídítka přesně na helmu a měli jsme strach, aby to teda nebylo něco horšího, tak dojel sice pomalé, ale dojel, pořád za náma ještě někdo byl. Takže kvůli tomu jsme se trošku zdrželi. A pak jenom pro pořadatele, když ty lidi pozazujou cedulky, tak by bylo dobrý to nadat zpátky, protože takhle jsme to udali za vás, takže máme další dobrý skutek, takže za nás výhra. No ne, já to chápu, že když je velký množství lidí, tak se to nedá všechno uhrát, ale prostě jsme to za vás postavili, protože jsme dvakrát minuli tu trasu, ještě že tam máte ty křížky. Takže ještě jednou obrovský dík za závod a budeme se těšit příští rok. Ahoj.